Vítám vás u dalšího dílu podcastu Smart Talk Inspirace, kde se zabývám různými mýty v networkingu nebo právě tématy, které se ke mně dostávají. A nedávno jsem slyšela dvě věci. Jedna je, že proč když jsem členem jednoho klubu, proč bych měl chodit do jiných? No a to vám hned řeknu: každý klub je jiný. Atmosférou, možná má jinou dobu trvání, možná má jinou cenu, možná má jinou skladbu lidí podle toho, jak je zaměřený. A úplně jiní lidé se setkávají v Praze, v Olomouci, v Brně, ve Zlíně. Nejenom to, že každý máme nějakou náturu, ale třeba do Prahy nám přijedou i lidi z Plzně, z Chomutova, z Ústí, z Hradce. V Brně někdy tam přijedou tady zase z Jižní Moravy, někdy tam máte hodně Brňáků. Ono to je opravdu pokaždé jinak. Je několik klubů na trhu, to určitě víte. A já říkám i mým členům, choďte do jiných klubů. Inspirujte se, protože já si myslím, že o tom je networking. Já ráda jdu na jiné kluby a hodně lidí je z toho překvapený, když mě někde vidí, proč chodím někam na networking, když si ho sama dělám. Ale vy jste se asi nikdy nescítili do té role toho organizátora. Víte, jak je skvělý jít na akci, kterou nemusím organizovat? A stejně tak to určitě budou cítit lidé z jiných klubů, protože pokud někde třeba ten klub vedou nebo moderují, tak si to rádi užijou z jiné role, nebo někdo ho fotí a pak jde rád, když se jenom kouká a užívá si to. Takže za mě, pokud jste členem nějakého klubu, tak to není o, nějakém, o nějaké nevěře, nebo že byste ho podrazili to, že půjdete jinam. Já to ráda říkám i svým klientům a ráda přivítám kohokoliv z jiných klubů, protože networking je o kontaktech a o vztazích. A čím víc jich vybudujete, tím je to pro vás lepší a pro váš biznis taky. Takže i pokud jste součástí nějakého klubu a cítili byste se blbě vůči organizátorovi, tak na rovinu, a to říkám teďka sama za sebe jako majitelka klubu, je to váš biznis, vy si tam platíte členství, vy si platíte vstupy a můžete si jít kamkoliv chcete. A já si myslím, že to je dobrý podívat se, protože já si stojím za tím, že každý přitahujeme trošku jinou klientelu a proto si sami najděte, kam zapadáte, anebo právě vyrazte do jiného klubu, abyste poznali zase jiné kontakty. Že se některé prolínají a chodí tam i tam, to je možné. A dokonce v minulosti hodně členů bylo klientem více klubů. Dneska to třeba z časových důvodů už nedávají, anebo si vybrali ten, který jim dlouhodobě sedí a něco přináší. Ale sama za sebe, a mluvila jsem o tom v jednom díle, jak si vybrat správný podnikatelský klub, tak někomu vyhovuje 14-denní frekvence se stejnými lidmi. A vytváření dlouhodobých vztahů. A někdo naopak se potkávat neustále nový, nebo si chce chodit jednou za rok, za dva, nebo teda ne, ne jednou za dva roky, ale třeba dvakrát za rok, nebo jednou za kvartál. A nebo prostě po každý jinak. Někdo jde a v sezóně to nestíhá, tak se tam neobjeví tři měsíce a pak zase v létě, třeba když má okurkovou sezónu, tak přijde čtyřikrát za měsíc. Tak si najděte klub, který to nabízí. Najděte si to, kde vám vyhovují ty podmínky a kde vám za tu konkrétní cenu dají co nejvíce služeb, servisu, kde o vás budou pečovat. A jak to poznat? Stejně jak to musíte vyhodnotit po nějaké době. Nepoznáte to z jedné akce, možná z referencí, ale já osobně si myslím, že kdyby se to chtěli regulérně srovnat, tak by musel stejný člověk chodit rok souběžně do dvou klubů ale opravdu jenom takhle můžete jako relevantně srovnat ty dva kluby. Protože pokud tam pošlete dva různý obchodníky, tak to opět dělají ty obchodníci, jaký úspěch budou mít. To není o tom klubu. Pokud to zase zkusíte rok po sobě, tak je úplně nádoba. Opravdu dřív k nám lidé chodili každý 14 dní nebo každý týden, ale změnily se i ceny. A dneska možná někdo říká, že jsme jedni z nejdražších na trhu. U nás dneska vstup stojí 2800 nebo 1800 podle toho, do jakého jdete klubu. A na rovinu vám řeknu už dnes, že od roku 2023 ceny budou určitě vyšší, protože se zdražilo všechno. I restaurace zvedají ceny a pokud chceme všichni přežít, tak si musíme tu kvalitu zaplatit, protože já nechci, aby strádala ta restaurace nebo ti lidé, kteří se na akcích podílejí. Já chci zaplatit i líp svoje lidi a všechny kolem toho. A to, co někdo nevidí, tak všichni potřebují víc, když se zdražuje a proto já jsem cenu i zvedla z toho důvodu, že chceme si tím vyfiltrovat ty účastníky a naopak jsme zlevnili cenu členství. Takže pokud by to opět někdo porovnával, tak by musel vzít cenu členství, cenu akcí s nějakou frekvencí, jakou chce chodit. No jo, ale pak srovnáváte i to, že jedna akce trvá tři hodiny, konkurenční akce může trvat hodinu a půl nebo dvě. No je to rozdíl. Je tam rozdíl v množství jídla, je tam rozdíl v tom, co vám to přinese. A to bych řekla, že je to hlavní. Někam můžete jít třikrát, ale získáte tolik nových kontaktů, jako u nás třeba za jednu akci. A nebo naopak, jo? takže nechci nikoho kritizovat. A proto, když srovnáváte, tak spíš si řekněte, stojí mi to za tuhle cenu a má mi to, co přinést, tak pak tam jděte. Protože někdy podle mě spoustu lidí ztrácí čas tím, aby si něco porovnalo nebo se někoho zeptalo, ale ta doba je strašně rychlá. Takže pokud nemáte informaci za mě z minulého měsíce, tak už to není pravda. Protože to, co my jsme dělali jako Smart Network před dvěmi lety, je dneska úplně jiný. Neměli jsme B2B klub před třemi lety, neměli jsme CEO klub, negarantovali jsme třeba počet lidí a pořád přibývají noví a noví tváře, větší a větší firmy a kvalitnější. A co já si osobně myslím, nejlepší je vlastní zkušenost. To je ta hlavní vaše pravda a jediná. Takže pokud jste slyšeli cokoliv, ať už networking máte rádi nebo ne, ať už jste členem nějakého klubu, a nebo to zvažujete, tak se někam rozhodněte jít, udělejte si názor a budeme moc rádi, pokud zvolíte právě nás. Budeme se na vás těšit.